Ahoj, já jsem Jirka a chtěl bych vám ukázat práci s GitHubem v případě, že jste absolventka kurzu manažerka AI transformace nebo aktuální studentka. Využijeme GitHub ve spolupráci s nástroji jako ChatGPT, Claude nebo Lovable, což jsou nástroje, které už znáte, nebo v rámci kurzu manažerka AI transformace se s nimi postupně seznamujete. Důležité je, že vlastně, abyste využili tohle video, nemusíte programovat a předpokládám, že to ani nikdy neplánujete dělat a nepotřebujete to. A my si ukážeme, jak vlastně s využitím GitHubu řešit koordinaci, kvalitu a takzvané nasazení projektu, to znamená zpřístupnění nějakého vašeho projektu, buď to ve firmě nebo třeba veřejnosti. Nejprve si řekneme, co je to GitHub. GitHub je vlastně centrální místo pro váš projekt. Pokud vytvoříte nějaký projekt, ten projekt se skládá z více souborů. Ty soubory obsahují takzvané zdrojové kódy, které jsou napsané v nějakém programovacím jazyce a vlastně vy potřebujete ty kódy někam uložit. Můžete je mít třeba uložené na disku a posílat si je třeba s kolegyněmi, s kolegy mailem v nějakým zipu, nebo si je kopírovat třeba přes Google Disk nebo OneDrive nebo nějakou takovou službu. Ale tenhle přístup má určitý komplikace a v reálu, pokud byste vlastně nějaký projekt chtěli buď to sdílet s někým ostatním nebo ho zprovoznit pro veřejnost, tak vlastně to, co se vám bude mnohem víc hodit a bude vám fungovat mnohem líp, tak je takzvaný GitHub. Je to centrální místo pro váš projekt, to znamená, vy vlastně ten projekt vytvoříte a na ten GitHub si nahrajete tu vaši verzi, ale jsou tam vlastně i nějaké starší verze. To znamená, pokud vlastně někdo vytvoří třeba první verzi vaší aplikace a pak někdo přijde za vámi a řekne, hele, potřebuju nějakou další funkci, tak vy třeba pomocí Claude Code tu funkci doplníte a pak vlastně uložíte na GitHub novou verzi a bude možnost třeba kdykoliv se vrátit k té předchozí verzi nebo porovnat, které ty změny byly udělané. A v rámci systému řízení změn vy vlastně můžete i říct, jestli nějaká konkrétní změna třeba nepřináší do toho programu nové chyby, nebo jestli je to něco, co už opravdu chceme, nebo jestli je to, co vlastně po nás ty uživatelé chtěli, případně jak moc to vyhovuje jim potřebám, jestli to nejde ještě nějak doplnit a tak dále. Takže je to nástroj na spolupráci. Dřív to byl hlavně nástroj na spolupráci mezi lidmi, ale dneska už to je vlastně nástroj i na spolupráci mezi AI a lidmi. Tady je vlastně přirovnání, že to je podobné jako třeba Google dokumenty, ale oproti Google dokumentům je tam vlastně řízené schvalování. Ono to trošku připomíná, když máte v Google dokumentu nebo v Microsoft Word sledování změn, což je věc, která tam třeba z uživatelského pohledu není úplně příjemná, ale v principu je to podobné, to znamená, někdo třeba provede úpravu dokumentu, ale tu úpravu dokumentu třeba musí někdo schválit, anebo třeba řekne, dá k tomu nějaké připomínky, ta úprava toho dokumentu se ještě změní a až nějaká finální verze se třeba stane součástí toho celkového dokumentu. GitHub není programovací jazyk ani nástroj jen pro vývojáře, ačkoliv většina uživatelů, kteří GitHub používají, tak spíše asi nějakou zkušenost s vývojem mají, ale rozhodně to nemusí být všichni. Ještě doplním, že vlastně GitHub implementuje technologii, která se jmenuje Git. A rozhodně není jedinou službou, která ten Git implementuje. Vedle GitHubu existuje třeba služba GitLab a vy si vlastně potom můžete vybrat, kterou z těch služeb budete využívat a řada věcí je tam v principu stejná. Ten GitHub má výhodu, že je na něj napojeno více dalších AI služeb, takže pokud budete používat GitHub, můžete si to právě třeba propojit s tím Lovable. Myslím si, že propojení s GitLabem tam možná bude, nikdy jsem ho nezkoušel nastavit, ale nebude to fungovat úplně tak jednoduše jako s tím GitHubem. Důležitý pojem je repozitář. Repozitář je v podstatě nějaká složka, kde máme uložený ten náš projekt. Jsou tam všechny ty změny, které jsme v minulosti dělali a všechny soubory, které se k tomu projektu vážou. A důležité je
že každá změna má nějakého autora, má nějaký čas a má nějaký popis. Proč je GitHub klíčový v AI projektech? AI generuje kód poměrně rychle a těch změn je hodně a kdybychom vlastně všechno hned chtěli zpřístupňovat uživatelům nebo zákazníkům, tak by se prostě mohlo stát, že by si ty věci nějakým způsobem tloukly mezi sebou nebo by to nefungovalo úplně dobře. A navíc, pokud bychom vlastně neměli nad tím kontrolu, tak je možné, že když třeba 2 lidi budou pracovat na jedné změně současně, tak si ty věci budou třeba přepisovat, pokud nebudou používat nějaký Git. To možná se vám někdy stalo, že když 2 lidi editovali nějaký dokument třeba v Google dokumentech, možná vzájemně se třeba blokovali anebo si něco přepisovali. To je právě věc, které se ten Git snaží zabránit. Umožňuje vám vlastně mít kontrolu nad těmi změnami, přehled, možnost vrátit se zpět a tak dále.